únoru proběhl na výstavišti v Praze Holešovicích jubilejní 10. ročník veletrhu Top Gastro a Hotel 2016. Uskutečnil se souběžně s 25. ročníkem veletrhu cestovního ruchu Holiday World. Veletrh zaznamenal velký zájem návštěvníků z řad odborné i široké veřejnosti. Jejich celkový počet se vyhoupl nad 30 tisíc návštěvníků a z toho 7,5 tisíce byla odborná veřejnost. Gastronomický veletrh Top Gastro a Hotel je jednou z nejvýznamnějších akcí ve svém oboru v České republice. Zkrátka, trendy v gastronomii, to je veletrh Top Gastro a Hotel. Dobrou chuť s lakučinou Italia. Hrozně rád, že jsem tento veletrh navštívil, jelikož je tady dost inspirativní prostředí, zvlášť pro lidi z oboru. Určitě tady naberou nové kontakty a zároveň se podívají, jaké jsou nové moderní trendy v gastronomii. Tak asi nejvíc, že tenhle veletrh je spojený s učňovským školstvím a byli tady učňové a předváděli to, co se vlastně naučí ve škole, a je vidět, že už jsou připravovaný na tu praxi a že to není jenom jakoby veletrh pro lidi, kteří už v tom biznesu jsou, ale i pro tu nastupující generaci, která se prostě učí a jednou se tím bude živit.